Halo, Margito! Zvedněte ten telefon, zvoní vám! Vy jste lucha? Musíte jít už k nímu! Zvedněte to, nebo už to končí! No! Je to možný? Slyšíte? No vy opravdu jste lucha! Ha, to snad není možný! No! Takhle dlouho necháte zvonit, slyšíte? Haló! No! To je něco! Margita Stehliková, já se zvednu ten telefon, protože to slyším. Ha, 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 už to bude. Už to bude. Kdo tak asi volá? To se uvidí. Naschledanou.